Wicked Ubisoft Sparkle. Takže já vás vítám konečně u prvního partu. Zadnul jsem si stopky. U prvního partu Let's Play na Assassin's Creed Brotherhood. Takže vidíte, že tady už mám hru, ale to jsem jenom testoval. Zjistil jsem, že v jedný čas ti tam asi nebudu moc dobře slyšet, možná to bude v tomhle partu už. A nebudu se jmenovat Desmond. Budu se jmenovat standardně jako všude, a ne, také se nemenuju všude. Znovu připomínám, jak vidíte značky A, B, nehraju na Xboxu 360, pouze používám ovladač pro Xbox 360, jenom by bylo jasné, teď už to začíná, takže budu mlčet. Vogliono controllare ogni cosa. Politica, economia, tecnologia. Non si fermeranno finché non ci avranno soggiogati tutti. Letteralmente. Contro di loro si battono gli assassini. Un gruppo votato alla difesa del libero arbitrio dell'umanità. Io sono nato nella confraternita. Alcune settimane fa i Templari mi hanno trovato. E fatto prigioniero. Mi hanno legato a una macchina e costretto a lavorare per loro. La chiamano Animus. È lì che ho passato gran parte del tempo. A rivivere i ricordi dei miei antenati, a scoprire vite intere racchiuse nel profondo del mio DNA. Prima ho ripercorso la vita di Altair ibn Lahad, un assassino delle crociate. I Templari volevano trovare qualcosa chiamato Frutto dell'Eden, un antico manufatto in grado di piegare chiunque a loro volere. Pensavano di aver ottenuto quello che stavano cercando. Così hanno deciso che ero diventato inutile. Ma Lucy mi ha salvato. Lucy, quando tutto sembrava volgere al peggio, si è rivelata un'assassina e mi ha aiutato a fuggire. Speravo che fosse la fine delle mie disavventure, ma eravamo solo all'inizio. Sono ritornato nell'Animus. Ora sto rivivendo i ricordi di Ezio Auditore da Firenze, un mio antenato del Rinascimento, alla ricerca di una via da seguire. Grazie all'effetto osmosi, sto diventando un assassino non soltanto di nome. Mi tornerà comodo, visto che i Templari vogliono ridurci tutti in schiavi. Ci hanno trovato. Hanno fatto irruzione nel nostro rifugio, ora siamo in cerca di un posto sicuro. Solo che non ce n'è, e il tempo stringe. Mi chiamo Desmond Miles, e questa è la mia storia. Takže právě jste viděli shrnutí příběhu všech původních dvou dílů. Pokud ne, tak to je třetí díl a pokračujeme dále. A už se dostáváme jakoby do hry, mačkám X jako šílenej. A povedlo se mi to. Mačkací scény tentokrát známe třeba z Battlefieldu z poslední doby. Il Vaticano, prosinec 1999. Takže děj třetího dílu začíná absolutně přesně tam, kde skončil díl minulý. Tedy Assassin's Creed 2. A pokud jste se ještě nevšimli, tak dubbing mám v italštině. K navození té správné atmosféry.
nelle mani della terra, nelle mani dell'uomo. Zio Mario. Che posso dire? Abbiamo mandato un solo uomo contro un'intera armata. Ero in pena. Certo, Sally, dobbiamo uscire di qui. No, takže dostáváme se do první takové assassin části, tedy lezení po stěnách. Jak víte, máme orlí pohled, což je teoreticky něco jako ukaž mi správnou cestu, po případě ukaž mi, kde je nepřítel, nebo ukaž mi cíl a takové další vychytávky. Non credereste mai a ciò che ho visto, zio. Resta vivo, così potrai raccontarmelo. Prevedo resistenza. E io prevedo che il Borgia lamenterà la perdita di molte vite stanotte. Pokud se z série Assassin's Creed setkáváte poprvé, tak vlevo nahoře je energie, vlevo dole je současně vybraná zbraň a peníze a vpravo dole je minimapka. Che cosa fate qui? Assassini! Io vi punirà per i vostri crimini! Voi avete profanato la santità di questo sacro luogo! Voi condannate ciò che non comprendete! Dobbiamo andare, Ezio, presto! Tak jdeme. Jak víte, můžeme je lehce odstrčit. Ale to není dost velká zábava. Tak jdem. Jsem rychlejší než ty. Jsem jako středověký Usain Bolt. Holuby, odleťte pryč, nechci vás tu, nikdo vás tu nechce. Možná tady ti divní, spíš někdo s divným kloboukem, který se modlí k obřímu vejci. Kudy? Tudy. Počkej na mě. Ha, teď tě přeběhnu. Já jsem pořád připravený na boj. Takže jdeme bojovat. Teď možná nic nevidíte, já taky toho teď moc nevidím. Vidím přesně to samé, co vy, kdybyste nevěděli. Stál nejlepší je prostě protichvat, nebo je prostě zničit, konec. Než tady nějak mlátit divně. Když to moc nepomáhá, protože se na vás někdo vyřídí zezadu a musíte rychle reagovat. Ničení. Au. Done. Ten na mě už jel vystartovat, ten taky vůbec nemá šanci. Tady toho umátíme k smrti. A pak ho propíchneme. A tohle taky umátíme k smrti. Nebo propíchneme zezadu. A tady ten je, o co se snaží, ale taky nepřežije. Když se těsně za Máriem. Dobře, ale za ním. Ne před ním. Co děláš, Ezio? Proč skáčeš? Uhni. Lidi, odstrčíte. Uhni. Říkám, odstrčíte, nechytní a vyhodí pryč. Akrobatický výběh, respektive šplch, oh. Nějaký další stráže. Co děláš? Jsi blbe? Je to zrádce. Chce mě zabít. Je to úplně jasný. Výborně, korečám volnou cestu. Jak se sem tak rychle dostal, to jsi fakt tak dobrý. Utíkáme tady přes tu kladinu. Kladina číslo 2. Ou, už jsem myslel, že teď Ezio spadne, což by nebylo zcela ideální. Hele, my tady jen tak skáčem, ani vůbec nevím, jak od nás teda můžu vidět, když jsou za zdí, jo, má jestli rentgenové vidění. Co děláš jako? Nebudeš mě schazovat? Vstaň. No, Mario se toto postará sám. I když by měl spadně skákat na hlavě, ale to nevadí. Uhni, já chci vylíst. No. Schodím ho zas? Jo, to je přesně to, co jsem chtěl udělat. Jen ať si to prodlouží. I když já vůbec nevím, kudy máme jít, ale to nevadí, asi tudy. Určitě tudy. To počkáme, už skáče, běží. Skáče, šplhá. Už jsem si, že zase schodím.
kde přijde nějaký epický jump někdy. Třeba tenhle na ten žebřík. Tak ne, tak vedle žebříku. Mě tak baví ho schazovat. Nevím proč, ale hrozně mi to baví. Tak dělej les. Oh. Dobře, tak to se mi nepovedlo. Já lezu první. Proč nemůžu líst už? Tak dělej, jdeme. Dej kudy, musíš mi ukázat cestu. Horem. Dobře. A teď vylezeme tady na tu věž. Což je dalším typickým znakem Assassin's série. La decisione spetta soltanto a te. Basta che ti sbrighi. Dalla a me. Potrei farci ciò che vuoi, se... Sta bene. Salta! Absolutně epický soundtrack, samozřejmě. A tady víte Ezio, jak se zcela neohroženě pohybuje. Upravuje si svůj kápy a běží dál. Monteregione leden 1500. E poi Minerva ha parlato del sole. E di un disastro avvenuto molto tempo fa. E di un altro che sta per venire. Proč má rychlejšího koně? Allora non abbiamo di che preoccuparci. Sì. E se taky rychlejšího koně? Forse il nostro lavoro è finito. Non sarebbe poi così male. Ha ha ha, to je přesně to, o čem mluvím. Abbiamo potenziato l'arsenale mentre eri via. Ah, adesso è usanza accogliere i visitatori a colpi di cannone? Chiedo venia, li abbiamo fatti montare appena qualche giorno fa. I miei uomini si stanno ancora addestrando. Už můžeme běžet? Nemůžeme běžet, ale můžu být rychlejší. A oh, on zrychlil. Schodím tě. Říkám ti, že schodím. Už jsem tě schodil hodněkrát, tak to dokážu teď. A nebo ne? Protože ne, ale aspoň můžeme tancovat s koněm. Vem tancovat s koněm. Koňotanec, nová disciplína. Otočka a tudy a otočka a jdeme dál. Před tebe, a uhni, jo, vedu, vyhrávám. A on vlastně musí být přímo za mnou. Nebo mi se selhala. Což je špatný. Bentornato Ezio. Aha, já myslím, že ho nakopnu. Buongiorno. Salute Mario. Všichni před mnou uskakujou. Můžeme jít po schodech? Koně neumí chodit po schodech. Grazie a te. Fratello. Claudia. Fa piacere tornare a casa. E nostra madre? Sta bene. Avevo sentito dire che stavi tornando, ma sono lieta di vederlo coi miei occhi. La contessa di Forlì è qui per darti il benvenuto. Non pensavo che fossi tanto famoso. Caterina. È qui. È finita, dunque. Lo spagnolo è davvero morto. Stasera raduna gli altri nello studio di Mario. Ti spiegherò tutto lì. Preparati, Ezio. Sarai bersagliato di domande. Claudia, di alla contessa che attendo con ansia di incontrarla questa sera. Další cutscéna, ne. Budeme chodit sami. A my mluvíme rychlou chůzi. A tak my už máme vzpomínky. Teď si můžeme jít vybrat, co budeme dělat jako první. Ne. Dobře, už myslím, že spadne dolů. Ale Ezio je velice zkušený parkourista. Dobře, ale teď spadnul dolů.
Takže uděláme tady ty 3 vzpomínky, myslím, že pak asi ukončíme ten první part. Máš něco? Máš něco? Ne, nemáš. Nemůžu se o tebe nic kupovat. Tak se s tím máš, no. Čau! Rozhovor zahajte si s tím Ypsilonu. To fakt nezvedneš? Serve aiuto. Salve. Quanti fiori. Vostro marito è molto fortunato. Sono io la fortunata. Ci siete voi ad aiutarmi. Vediamo cosa posso fare. Prima potrei aver. Ezio è určitě velice silný. Že jsem dovíli místo dovili. Fiori sono per una festa. Běžím, běžím, běžím. Nemůžu taky běžet? Alla festa di compleanno di Claudia Auditore alla villa. Tak budu běžet prostě, no. Ho bisogno di una persona di classe che mi accompagni. Cosa mi fa pensare? Není běhací typ. Je asi chodící typ. Lo stesso Ezio Auditore ne resterebbe impressionato. Oh, che cosa sapete di Ezio? Claudia ne dice un gran bene, ma egli di rado le fa visita. A quanto ne so, tiene le distanze. Avete ragione, le ho tenute. Oh no, voi. La festa doveva essere una sorpresa. Promettetemi di non dirlo a Claudia. Il mio silenzio è un prezzo, non credete? Samozřejmě, že ne. Offrire varie contropartite. Sarò lieto di valutarle appena arrivate. Sem tam položit? Odhodit. Jo, ten to ale odhodil. Ne? Není to ideální? Je to ideální. E ora a proposito del mio silenzio. Un'idea ce l'avrei. Ma c'è una condizione. Qualsiasi cosa. Dovrete aspettare fino a domani. Se la cosa vi fa piacere, non sarò io ad opporvi. L'attesa sarà valsa la pena. Fidatevi di me. Utíkej za ní. Musíš stihnout, kam zmizela. Umí se teleportovat. To není dobrý znamení. To rozhodně není moc dobrý znamení. Takže se běhneme tady po tom zábradlí. To byl velice epický jump. A jdeme na druhou vzpomínku tady z té trojice. Asi jdeme nejprve doprava. Aha, my jsou oba dva na těch hradbách asi, jak vidím. Počkat, výtah. Mnohem ideálnější. Výtah number two. Tady jsou nějaký chlapci s dělem. A tady se nachází... Tady se nachází... Aha, on je dole vlastně, už si vzpomínám. Dobře, takže... Půjdeme dolů. Ne, tady tím způsobem, Ezio, to trochu až moc doslova. Je to přežil? Je to přežil. Nechápu, jak, ale je to přežil. Ezio to sice nevzal zcela ideální cestou, ale jsme dole. Sice si jako s jedním kosočtverečkem života, ale nevadí. Můžete zabít sám? Kde je? Držíte Mariova koně. Ej, dohnal jsem ho. Tak nic. Stůj. Stůj. Ej, stojí. Stůj. Tak se aspoň trochu proběhneme, procvičíme se v běhu. Že pomalu, pomalu, pomalu. Pomalu za ním půjdem, nenápadně, hlavně nenápadně za ním půjdem. Nekouká se na nás, nekouká se na nás, bacha, bacha, ať se na nás nekoukne. Mohl by to ho to vyplašit. A ne, nestůj. Ha, to jsem ale skiller. Čevejte koně, nejprve uděláme koňský tanec. Otočka, tudy, otočka. Tudy, a teď ho můžu přivést. A vidíte, už můžeme běhat. Tak to se nepovedlo. Nebyl to moc dlouhý běh. Promettetemi di godervi la vostra buona salute. Non perdete tanto tempo in battaglia come vostro zio Mario. No. Sono già state vinte. Ma che bella notizia. Arrivederci, Ezio. Tak, a ještě jdeme za těma chlapkama s dělem.
Teď jsou nahoře na hradbách, což musíme zase nahoru na hradby, kde už jsme jednou byli. A kde Ezio tak efektně skočil. Já vím, jak se používá výtah, ale Ezio ho nechce použít. Asi se bojí výtahu. To fakt nedokážeš použít. Nevadí, Ezio nechce použít tento výtah, co když to vezmeme tudy. Nevím, asi se mu nelíbí, myslí si, že spadne, nebo já nevím. Ten to použije? Oni to asi budou použít jenom jednou. Aha. Dobře, musíme vymyslet alternativní cestu. A tohle to rozhodně nebude alternativní cesta, myslel jsem jako horem. Tak se mi to líbí. Doufám, že to dokáže. Jestli jen tak doufám, že tady ještě jiná cesta. Jo, dobrý, jestli to dokáže. A přímo před těma chlápkama s dělem. Skoro přímo. Dobrý den, chlapci s dělem. Questi sono i nuovi cannoni. Sì, messer Ezio. Posso provarne uno? Sì, ma avanti, diglielo. Noi non siamo riusciti a farli funzionare. L'idiota che li ha montati non si trova da nessuna parte. Allora sta a me trovarlo. Non vogliamo che sprechiate il vostro tempo. Nessun problema. Adesso ho tutto il tempo che voglio. Najděte technika. Doleva. Zahněte doleva. Zahněte doprava. Pokračujte rovně a dojedete do cíle. Doběhnete do cíle. Jste v cíli. Salve, messere. Abbiamo bisogno di voi per sistemare i cannoni. Lasciatemi in pace. Io non sistemo nulla prima di mezzogiorno. Lo sapete che ore sono? Costruisco cannoni io, non orologi. Se siete impegnato, li sistemerà qualcun altro. Un momento. Nessuno tocca i miei cannoni. I soldati non hanno alcun rispetto per l'artiglieria. Aspettano che funzioni così per magia. Zase neumí běžet. Všichni tady umí jenom chodit, jenom já jsem tady zkušený běžec. A parkourista. Nepřipomínám vám toto Minecraft Assassin's Creed? Aspoň trochu? Takže tady zkusme něco epického. Přeskoč. Tak, to jsem přesně chtěl. Budeme místo toho tady po okraji. To je víc Ezio styl. A teď vezmeme tady tudy oknem. Co se tomu dá říkat okno? Dělej, diváci na tebe čekaj! Protože to nezajímá. Čekaj na tebe diváci, diváci, chytnu tě. Cosa avete combinato? Li abbiamo usati. Non sono pronti per sparare. Avreste potuto ucciderci tutti. Fatemi vedere. Il suo alito è ancora più letale dei cannoni. Solo se siete voi due idioti a usarli. Ecco, provate ora. To s ním něco udělal? Tak jdeme si zastřílet z děla, jupí! Zaměř na něco, dobře, takže zaměříme třeba na tamto. Myslím, že při střelbě nebudu moc slyšet, protože tady je celkem dost nahlas, možná až moc dle mého názoru, ale nevadí. Takže střelba. Nabíjej, jedu, jedu, jedu! Musí jet rychle. Zabité cíle, nevím teda, jestli můžu zabít dřevo, nebo co to je. Zabijeme tamto dřevo! Dřevo neodolává síle kanónu a umírá. Já ani nechtěl vystřelit, jsi si jistý, že ty děla jsou bezpečný? Ještě jedno? Jo, dobrý. Se domani all'alba sentite sparare, non preoccupatevi. Saremo noi che ci esercitiamo. Peccato che non vi servirà a nulla. Divertente. Ora riparate il secondo cannone. Dobrý, už myslím, že budu muset opravovat i to druhé dělo. Save point. Uděláme nějaký epický jump? Nebo radši trochu méně epický, protože Ezio je skoro mrtvý. Down! Myslím, že tenhle výtah už používat nebudu. Down! Tak a teď běžíme, běžíme do vily. Uhni, stará babko.
Běžíme. Pořád dopředu. Probíháme se davem. Narážíme do ní slalom. Tady tu oběhneme. Nemůžu oběhnout. Chci oběhnout. Dobře, neoběhneme ji. Skočíme na sloup. A běžíme dál. A mluví na nás, takže ji musíme oběhnout. Protože ji zkusíme oběhnout. Bude to celkem složitý. Vzhledem k jejímu objemu, ale dokázali jsme to. A teď vlezeme do dveří. Manipulace se provádí si s tím B. Začneme B. Co to bylo? Co zmačnul? Jo, aha, tohle. Buongiorno, Ezio. Caterina, a cosa devo il piacere della tua presenza? Al desiderio di un'alleanza. Le armate papali hanno ripreso a marciare su Forlì. I vostri mercenari gioverebbero molto alla mia causa. Con tutta probabilità potrò darti ciò che desideri. Ma ne parleremo dopo. Madre. Machiavelli. È fatta. Anche se in un modo, credo, del tutto inaspettato. Sono andato al Vaticano e ho affrontato Rodrigo. Ha usato il potere del bastone pastorale contro di me, ma l'ho sconfitto. Grazie al bastone e alla mela, sono riuscito ad accedere alla cripta. Lì, un quadro della dea Minerva in grado di muoversi mi ha parlato. Ha predetto che una terribile catastrofe si abbatterà sull'umanità, ma che grazie ad alcuni templi nascosti c'è ancora una speranza. Poi si è rivolta a un fantasma, un certo Desmond, come se si trovasse lì, accanto a me. E dopo l'avvertimento, è sparita. È incredibile. Al di là d'ogni immaginazione. La cripta non conteneva la terribile arma che paventavamo. Ottima notizia. Ma questa dea, questa Minerva, aveva sembianze umane? Sì, ma le sue parole dicevano il contrario. La sua stirpe morì molti anni fa. Vorrei potervi mostrare le magie di cui era capace. Chi è Desmond? E dove sono i templi di cui ha parlato Minerva? Lo ignoro. Forse dovremmo cercarli. Dimmi com'è finita con il Borgia. Rodrigo ti ha implorato? Ha chiesto perdono? Ti ha promesso potere in cambio? No, nulla di tutto ciò. Interessante. Mi sorprende che abbia mantenuto un contegno. L'ho lasciato vivere. Lo spagnolo è vivo? Potremmo parlare di cripte, dei e antichi luoghi solo quando i nostri nemici saranno morti. Avresti dovuto ucciderlo. Ne patiremo le conseguenze. Non sono qui per dibattere sul passato. Insieme dovremmo piuttosto parlare del futuro. No, io devo partire immediatamente per Roma. Ezio, non so perché l'hai risparmiato, ma mi fido del tuo giudizio. Anche Machiavelli capirà. Dobře, ještě si dáme tuto cutscénku. Já si myslím, že to je taká scéna. A po ní se ukončíme part. První tedy, úvodní. Kde je? Jo, vím, co to je, vím, kam máme jít. Takže, jdeme na to poslední cutscénka, užijte si ji, prakticky sledujete jak takový interaktivní film, občas s mým komentářem, takže manipulace se provádí se zůstním B.
ripartire. Non serve che me lo chieda. Si dovrebbe sempre avere la libertà di scegliere. Shh. Cos'è stato? Probabilmente è solo un'esercitazione. Diavolo! Devo trovare Mario e radunare le truppe. I miei uomini sono nella corte. Li guiderò ad aggirare gli assalitori. Non farti vedere. Grafické bugy for the win. Sono i Borgia. E nessuno li ha avvistati. Si saranno ammassati a est durante la notte. Dobbiamo respingerli finché la gente non sarà fuggita. Bene, mi occupo io. Usa i cannoni sui bastioni. Io vi darò un attacco frontale. L'avete con voi? La tengo al sicuro. I Borgia non devono fare breccia nelle mura finché tutti non saranno in salvo. Insieme per la vittoria. Insieme. Zio, state attenti. Certo. A tuto čas si dáme až příště, rychle to musím ukončit. Tak doufám, že jste si první pár to užili. A hej panit a uvidíme se zase někdy u nějakého let's play, popřípadě u jiného gameplay videa.